Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 35. a poslední. 15. týden, pondělí 4. března. Poslední půlhodina přednesu obžaloby. Plukovník Smirnov zakončuje sovětskou část obžaloby čtením britského dokumentu o zavraždění leteckých britských důstojníků, mezi nimi i československého letce Valenty, nadporučíka československého letectva ve Velké Británii. V noci z 24. na 25. března 1944 uprchlo ze zajateckého tábora Stalag Luft 3 v Saganu ve Slezsku 76 důstojníků RAF královského britského letectva válečných zajatců. Z těchto 76 bylo 15 znovu chyceno a vráceno do tábora, 8 chyceno a ponecháno na gestapu. O 50 zbylých důstojnících byly podány německými úřady tyto informace. Za A. 6. dubna 1944 přečetl velitel tábora Saganu, nejstaršímu britskému zajatému důstojníku, oficiální oznámení OKV, že 41 důstojníků, kteří nebyli jmenováni, bylo zastřeleno proto, že někteří kladli při zatýkání odpor, druzí se pokusili o útěk, když byli dopravováni zpět do tábora. Za B. Dne 15. dubna 1944 byla britským důstojníkům odevzdána listina se jmény 47 důstojníků, kteří byli zastřeleni. Za C. 18. května 1944 jim byla oznámena další tři jména, celkem tedy jména 50 zastřelených britských letců. Za D. 12. června švýcarský velvyslanec v Berlíně obdržel od německého ministerstva zahraničních věcí odpověď na svůj dotaz oznamující, že 37 letců britské státní příslušnosti a 13 zajatců jiné příslušnosti než britské bylo zastřeleno, protože kladli odpor, když byli dopadeni, nebo proto, že se pokoušeli o nový útěk. V nótě je také zmínka o tom, že urny s jejich popelem byly zaslány do Saganu, aby mohly být pohřbeny. Němci tvrdí, že důstojníci byli zastřeleni při pokusu o útěk. Britské úřady však zjistili, že důstojníci byli zabiti a že byli zabiti na přímý rozkaz Keitelův a Göringův. Generál Westhoff, který velel oddělení OKV pro zálečné zajatce, byl vyslechnut 15. června 1945. Vypověděl, že on spolu s generálem Kravenicem, zajateckým inspektorem, byli povoláni do Berlína. Bylo to několik dnů po útěku letců. Byli přijati Keitelem. Ten jim řekl, že mu Göring v přítomnosti Hitlera velmi vyčítal, že nechal letce uprchnout. Keitel řekl, pánové, ty útěky musí již přestat. Musíme dát výstražný příklad. Musíme zakročit velmi přísně. Mohu vám jen říci, že ti muži, kteří se pokusili o útěk, budou zastřeleni. Většina z nich je již pravděpodobně mrtva. Když měl Grevenitz námitky, řekl Keitel, nedbám ani zamák. Projednávali jsme to v přítomnosti Führera a nic se na tom nedá měnit. Max Ernst Gustav Friedrich Wielen byl tehdy úředníkem, pověřeným velením kriminální policie ve Vratislavi. Učinil svou výpověď 26. srpna 1945. Řekl, že jakmile byli prakticky všichni uprchlí zajatci pochytáni, byl povolán do Berlína. Artur Nebe, šéf hlavního úřadu kriminální policie, mu ukázal rozkaz, podepsaný Kalterbrunnerem,
němž bylo nařízeno, aby podle výslovného rozkazu Hitlera byla po dopadení zastřelena více než polovina počtu uprchlých důstojníků. Současně bylo řečeno, že Müller dostal příslušné rozkazy a že dá gestapu instrukce. Podle Wielena odevzdala kriminální policie, jež byla odpovědná za střežení dopadení zajatců, gestapu ty zajatce, kteří měli být zastřeleni. Předtím dala gestapu listinu obsahující jména těch, kteří byli označeni velitelstvím tábora za nepokojné. 26. března byli čtyři důstojníci vyslýcháni na policejní stanici v Hirschbergu a odesláni do civilního městského vězení. 29. března dva a později zbylí dva odvezeni neznámo kam. 30. března přišli do stalagu urny s jejich jmény. Pět dalších důstojníků bylo vyslýcháno na velitelství kriminální policie ve Zhořelci. Po výslechu byli odvedeni do vězení. 30. března byli zajatci odvezeni. Jelo s nimi 10 civilistů typu gestapa. Urny, které byly dopraveny do stalagu, jsou označeny jejich jménem a datem kremace. Zhořelec 31. března. Další skupina důstojníků, kapitáni letectva Humphreys, McGill, Svein, Hall, Langford, Evans a dále nadporučík letectva Valenta, Kolanovsky, Stewart a Birkland, byli vyslýcháni ve Zhořelci na velitelství Kripo mezi 26. a 30. březnem. Sveinovi bylo řečeno, že bude zastřelen, Valentovi vyhrožováno, že už nikdy neuprchne. Kolanovsky byl po výslechu velmi skleslý. 31. března byli tito důstojníci odvedeni skupinou německých civilistů. Později byli do stalagu dodány urny označené jejich jmény a údajem, že kremace byla provedena v Lehnici. Datum její nebylo uvedeno. Britský dokument uvádí podrobné informace o smrti ostatních spojeneckých letců. A britská úřední zpráva pokračuje. Podle výpovědi důstojníků, kteří zůstali naživu, nelze vůbec mluvit o tom, že by byli důstojníci při zatýkání kladli odpor nebo že by se byli po dopadení pokoušeli o druhý útěk. Všichni se shodovali v tom, že počasí je proti nim a že by takový pokus byl šílenstvím. Všichni chtěli být už zase zpět v táboře a zkusit své štěstí jindy. Švýcarský zástupce Gabriel Neville praví ve své zprávě z 9. června 1944 o návštěvě v Saganu, že bylo velmi nezvyklé spalovat těla zemřelých válečných zajatců. Bývali pohřbíváni v rakvích a s vojenskými poctami. Toto byl první jemu známý případ žehem. Kdyby se bylo těchto 50 důstojníků, dopadených v různých částech Německa, daleko od sebe vzdálených, vzpouzelo zatčení, je pravděpodobné, že by část z nich byla zastřelena, ale ne, že by všech 50 bylo zastřeleno. V této souvislosti je třeba poznamenat, že německé ministerstvo zahraničních věcí odmítlo dát obvyklé podrobnosti o okolnostech, za nichž důstojníci ztratili život. K britské zprávě je přiložena příloha, vypočítávající prameny, podle nichž byla zpráva sestavena. Mezi svědeckými výpověďmi spojeneckých letců je uvedena také výpověď druhého našeho letce z Británie, kapitána Tondra. Předseda. Plukovníku Smirnove, tím jste zakončil přednes sovětské obžaloby? Smirnov. Ano. Předseda. Můžete nám říci, sire Davide, zda prokuratura již pokládá celý svůj přednes za skončení? Maxwell Five podívá se ke stolu americké obžaloby. Plukovník Dodd pokyně souhlasně hlavou. Podívá se ke stolu francouzské obžaloby. Hlavní francouzský prokurátor povstává, ukloní se a řekne ano. Ke stolu sovětské prokuratury se nedívá, protože ta ukončení prohlásila ústy svého zástupce, plukovníka Smirnova. A za britskou stranu mluví sám.
Ano, vaše lordstvo, obžaloba je tímto vznesena. Předseda, very well. Je 10:30 dopoledne. 1:38 půl dnů byla přednášena obžaloba světa proti hlavním válečným viníkům, proti nacistickému systému, proti německému militarismu a imperialismu. 414 hodin mluvili za nás, za všechny, prokurátoři 4 států, jich se vystřídalo 42. 28 svědků vypovídalo německy, rusky, anglicky, francouzsky, přičem Čech a Dán mluvili německy, Nor anglicky. Bylo i svědectví v jiném jazyku než v předkládaných čtyřech. Polka vypovídala polsky. Seděl vedle ní tlumočník, překládající otázky z ruštiny, svědkyně mu říkala své odpovědi polsky, překladatel je tlumočil rusky do mikrofonu. Všechna jednání v soudní síni jsou zachycena v protokolech ohlášení britského prokurátora, že obžaloba je přednesena, je uvedeno na straně 5324 soudního protokolu. Jednání však je zachycováno také na gramofonové desky a na zvukový pás. 3032 kilometrů, 404 metrů zvukového pásu a 5200 gramofonových desek bylo spotřebováno na tento proces. 10krát zhasla světla v soudní síni a soudu byly promítnuty filmy nebo fotografie. Vrcholné doklady patologie nacismu byly soudu předloženy, lidská kůže, upravená pro potřebu paniček SS, lidská kůže, připravena k průmyslovým účelům, preparovaná hlava polského zajatce po vzoru jihoamerických indiánských kmenů, mýdlo z lidského tuku. 2138 dokumentů bylo soudu předloženo a jím přijato. Je to jen zlomek dokladů, které obžaloba měla k dispozici. Obhajoba zahajuje svůj přednes. Vážení posluchači, tímto končí skvělá kniha, napsaná v roce 1946 Rostislavem Kocourkem, přímým účastníkem norimberského procesu, která se zabývá podle svého názvu pouze obžalobou. Ani rozsudky, ani obhajoby tato kniha neobsahovala. Aby však byl náš příběh, tato kniha ucelená, dovolil jsem si vypsat pár slov k tomu, co se v Norimberku dělo. Nejdříve se podíváme na rozsudky v Norimberku. Martin Bormann, Hitlerův sekretář a tajemník NSDAP, odsouzen v nepřítomnosti, trest smrti. Hermann Göring, říšský maršál a velitel Luftwaffe, trest smrti. Otrávil se jedem, který obdržel od amerického člena ostrahy vězení. Joachim von Ribbentrop, minister zahraničí, trest smrti, rozsudek vykonán. Wilhelm Keitel, náčelník štábu vrchního vedení Wehrmachtu, trest smrti, rozsudek vykonán. Ernst Kaltenbrunner, šéf bezpečnostní služby, trest smrti, rozsudek vykonán. Alfred Rosenberg, ideolog NSDAP a ministr pro okupovaná území, trest smrti, rozsudek vykonán. Hans Frank, guvernér a katan Polska, trest smrti, rozsudek vykonán. Julius Streicher, vydavatel protižidovského listu Der Stürmer, trest smrti, rozsudek vykonán. Fritz Saukl, zmocněnec pro nasazení pracovních sil, trest smrti, rozsudek vykonán. Alfred Jodl, náčelník operačního štábu Wehrmachtu, trest smrti, rozsudek vykonán. Wilhelm Frick, ministr vnitra, trest smrti, rozsudek vykonán. Arthur Seyss Inquart, guvernér Rakouska a komisař Nizozemska, trest smrti, rozsudek vykonán. Rudolf Hess,
Hitlerův zástupce a vůdce NSDAP, trest doživotí, zemřel ve vězení. Walter Funk, ministr hospodářství, trest doživotí, zemřel ve vězení. Erich Rieder, vrchní velitel námořnictva, trest doživotí, zemřel ve vězení. Baldur von Schirach, šéf Hitlerjugend, trest 20 let. Albert Speer, ministr zbrojní výroby, trest 20 let. Konstantin von Neurath, první protektor Čech a Moravy, trest 15 let. Karl Dönitz, admirál a Hitlerův nástupce, trest 10 let. Gustav Krupp, šéf stejnojmenné zbrojovky, stíhání zastaveno. Robert Ley, šéf německé pracovní fronty, stíhání zastaveno. Spáchal během procesu sebevraždu. Hjalmar Schacht, prezident Říšské banky a ministr hospodářství, osvobozen. Hans Fritzsche, šéf německého rozhlasu, osvobozen. Franz von Papen, Hitlerův předchůdce ve funkci kancléře, osvobozen. V Norimberku byli souzeni pouze nejvyšší nacističtí představitelé. Ostatní váleční zločinci, bylo jich přes 1600, byli souzeni před tradičními vojenskými soudy v různých zemích, tak například v Československu byl popraven Karl Hermann Frank a další Delagů. Pojďme se teď na zločiny, ze kterých byli váleční zločinci obžalováni a odsouzeni, podívat podrobněji. Začnu nikoliv nacistou číslo 2 po Hitlerovi Göringem, ale právě Rudolfem Hessem. U něho byla totiž obžaloba dosti problematická, protože od května 1941, kdy tajně odletěl do Anglie s mírovou misí, se nepodílel na žádných konkrétních zločinech a ani nemohl, protože byl i v Anglii ve vězení. Opustil Německo ještě před útokem na Sovětský svaz a před začátkem holokaustu. Ještě ve vězení v Británii se pokusil dvakrát o sebevraždu. Nejdříve skočil po hlavě z balkónu z druhého patra, ale přežil. Po druhé si vrazil nůž do prsou, ale také přežil. Navíc trpěl duševní nemocí, byla mu diagnostikována schizofrenie. Navzdory těmto faktům byl zařazen do seznamu válečných zločinců, a to vzhledem k jeho postavení v nacistické hierarchii. Pokud by do seznamu zařazen nebyl, vyvolalo by to zřejmě nežádoucí reakce veřejnosti i světového tisku, ale mohlo by jeho nezařazení vytvořit precedens. Navíc byl před svým odletem nacistou číslo 2, protože byl Hitlerovým pobočníkem, důvěrníkem a podle některých badatelů prý dokonce i milencem. A právě z tohoto důvodu, tedy kvůli jeho postavení na žebříčku nacistů, byl odsouzen k doživotí a zemřel ve vězení. Zemřel. V roce 1987 spáchal opět sebevraždu. A tentokrát se mu to podařilo. Alberta Špéra zajali Britové, původně chtěl totiž zmizet v Jižní Americe. Okamžitě po identifikaci a zatčení začal Špér pracovat na tom, aby byl pro spojence užitečný a vyhnul se obvinění z toho, že věděl, co se děje v podzemní továrně na rakety a tryskové motory umístěné pod horou Nordhausen. Přesto, že to věděl, nepodal stížnost na to, že zde jsou nuceni pracovat v nelidských podmínkách vězni ze sousedního koncentračního tábora Dora. Dalšího provinění znělo, že v roce 1941 nechal deportovat z Berlína bohatší židovské rodiny bez možnosti odvést nebo prodat zařízení bytu a cokoliv z toho bytu, a do těchto zařízených a mnohdy přepichových bytů pak umožnil nastěhování svých přátel z NSDAP, i když on sám toho nevyužil. Speer se snažil přesvědčit spojence, že se snažil zlikvidovat Hitlera, byť se mu to nepodařilo, a měl i další historky, jakože měl záměr vydat Himmlera do rukou spojenců živého a další, podle žaloby Norimberského soudu, výmysly. Přesto byl před počátkem soudu v Norimberku
propuštěn z mondorovského vězení, kde byli další nacisté zajatí Američany, a byl převezen do Versailles, do luxusního hotelu. Zde byl vyslýchán experty Eisenhowera ohledně německé ekonomiky a vývoje německých zbraní. Především je zajímal vývoj německé jaderné bomby. Zde byl umístěn i jeho zástupce, tedy zástupce Špéra, Karl Otto Saur, který byl pak svědkem obžaloby při procesu za slib imunity. Také nikdy nebyl souzen a nebyl ani odsouzen a byl potom přijat a dostal americké občanství. I takto získávali Američané německé odborníky. Dalším, na koho se podívám, byl Hjalmar Schacht, německý finančník, ministr hospodářství a prezident Říšské banky, který finančně pomohl Hitlerovi realizovat svou politiku. Z důvodu neschod s nacistickým vedením, především s Hitlerem, odešel ale velmi brzo od nacistů, již v roce 1939, a od té doby neměl již žádnou funkci ani žádnou roli. Po neúspěšném atentátu na Hitlera 20. července 1944, do kterého byl Hjalmar Schacht zapojen jenom okrajově, byl zatčen německým gestapem a poslán do koncentračního tábora, kde se však dožil osvobození Američany. Byl v Norimberku sice obžalován, ale byl shledán jako nevinný v bodech obžaloby a propuštěn. Později byl německým soudem odsouzen na 8 let, ale opět byl nakonec propuštěn. V roce 1953 pak založil v Německu prosperující banku, která prosperuje až do dnešních dnů. Do tábora v Mondorfu, kde byli soustředěni váleční zločinci dopadení Američany nebo Brity, byl dovezen i Alfred Jodl. Ten měl jako voják neposkvrněnou pověst a samotní Američané, včetně vysokých důstojníků, ho zdravili se zbraní jako čestný vojenský pozdrav. A když Jodla odváželi do Norimberku na proces, vzdávala mu vojenskou čest celá americká posádka Mondorfu. Pokud šlo při procesu o Jodlův postoj Hitlerovi, zůstal neochvějně stálý ve víře v Hitlerovu genialitu. Možná i tato víra v Hitlera, kterou u Jodla nepodlomila ani řada faktů zešlých z jednání soudu, byla možná příčinou jeho trestu smrti. Karl Dönitz měl být Američany původně propuštěn, protože jim chyběly důkazy k jeho uvěznění a obvinění. Nakonec byl k velké nelibosti Američanů právě americkým předsedou soudu Jacksonem obviněn a převezen do vězení v Norimberku. Jeho zatčení a uvěznění, stejně jako postavení před soud, vyvolalo v celém Německu velkou debatu, nejen mezi veřejností, ale i odborníky, tedy právníky. Část veřejnosti tvrdila, že Dönitz nebyl válečný zločinec, ale pouze sloužil své vlasti co by voják. Na druhou stranu protinacistické kruhy v Německu tvrdili, že to byl on, kdo ponorkám nařídil nebrat trosečníky z potopených lodí, ale naopak po nich střílet. Toto byl také nakonec důkaz jeho odsouzení do vězení na 10 let. Hermann Göring se Američanům vzdal 7. května 1945 v Rakousku a byl proto převezen do Mondorfu, kde byli soustředováni nacističtí pohlaváři. Paradoxem je, že některé jeho věci, které mu byly dílem zabaveny a dílem je odevzdal sám, jsou dnes uloženy jako významné vojenské památky v Muzeu vojenské akademie West Pointu, kde je například jeho maršálská hůl a osobní revolver. V červenci 1945 se hlavní soudce, americký právník Jackson, setkal se sionistickým představitelem a pozdějším lovcem nacistů doktorem Chaimem Weizmannem, který jej žádal, aby Židé měli zvláštní právo prezentovat u soudu svůj případ, protože jsou jediným národem, proti němuž byla systematicky uskutečňována polání. Avšak Jackson byl proti této myšlence. Byl totiž zastáncem názoru a podle mého velice správným,
že svět nechce soudit nacisty proto, že zabíjeli Židy, nýbrž proto, že zabíjeli lidi. Nechtěl, aby mohl být proces někým považován za akt pomsty, jak to konec konců před soudem tvrdil Hermann Göring. Celé léto 1945 byla sestavována obžaloba, o které vyprávěla kniha Rostislava Kocourka. Měla čtyři hlavní body. Za prvé spiknutí k vedení agresivní války, za druhé vedení agresivní války, za třetí válečné zločiny a za čtvrté zločiny proti lidskosti. Předběžné výslechy ukázaly, že Hess si kromě svého jména nepamatuje nic a vykazoval známky toho, že není úplně duševně v pořádku. Ale experti, kteří jej dlouhodobě vyšetřovali, došli k názoru, že Hess je duševně v pořádku a že amnézii pouze předstírá. Nakonec se u soudu jednoho dne k tomu přiznal a uvedl celou řadu podrobností, aby po nějaké době v řádu týdnů opět zapomínal. Se vší pravděpodobností podle současných lékařů Rudolf Hess skutečně, jak jsem už říkal, trpěl schizofrenií. Celá obžaloba měla rozsah 25 000 slov. První zasedání se soudu se konalo 20. listopadu 1945 v 10 hodin dopoledne. Rozsudky byly vyneseny 1. října 1946. Projdeme si je ještě jednou s komentáři. Nacista číslo 1 u Norimberského soudu byl bezesporu Hermann Göring. Nic jiného nežli té smrti nemohl očekávat a také to neočekával. Vítěz vždy píše dějiny. Pokud bychom válku vyhráli my, seděli byste, pánové, před tímto soudem dneska vy, prohlásil Göring ve své závěrečné řeči. Byl jediným, kdo nebyl popraven provazem. Pro nacisty a především vojáky to byla potupná smrt. A tu nechtěl Göring postoupit. Proto se v noci před dnem popravy otrávil kyanidem. V té době bylo záhadou, kdo mu jed mohl podat, protože vězni procházeli neustále velmi pečlivými tělesnými prohlídkami, včetně všech tělesných otvorů, a jed u Göringa objeven nebyl, a přesto se jim otrávil. Teprve před nedávnem se na smrtelné posteli přiznal jeden z jeho tehdejších strážných, který to byl mladý kluk, že mu jed opatřil a do vězení pronesl. Jako důvod uvedl, že pro vojáka, a Göring vojákem byl, je oběšený potupou a on nechtěl, aby tuto potupu Göring postoupil. Erich Raeder, velkoadmirál německého loďstva, byl odsoužen na doživotí, ale v roce 1955 byl soudem NSR propuštěn a zemřel v pokoji a v klidu doma v roce 1960. Soud mu kladl za vinu fakt, že obhajoval útoky ponorek na neutrální lodě v rozporu s mezinárodním právem. Wilhelm Frick vypracoval, podepsal a spravoval říšské zákony. Byl to on, kdo navrhl norimberské rasové zákony, kterými začalo pronásledování Židů v Německu. Byl to on, kdo zrušil opozici, potlačil odbory a prosazoval, nebo přinejmenším o tom věděl a nic nepodnikl proti tomu, že v Německu byli staří, nemocní a zdravotně postižení lidé systematicky zabíjeni. Wilhelm Frick byl oběšen, jako všichni ostatní, 16. 10. roku 1946. Dalším souzeným v Norimberku byl Hans Fritzsche. Jako populární rozhlasový komentátor byl známý silnou nacistickou propagandou, ale v intencích norimberského soudu byl shledán nevinným a byl zproštěn obžaloby. Později byl německým soudem odsouzen za propagaci nacismu k 9 letům vězení, ale v roce 1950 byl předčasně propuštěn. Zemřel na svobodě v roce 1953. Walter Funk měl podle norimberského tribunálu významnou odpovědnost za nárůst nacismu
a to nejen při formulaci protižidovské politiky a při navrhování protižidovské legislativy. Měl vinu i ve správě protižidovských opatření a především konfiskaci židovských majetků. Podle zjištění soudu věděl, že zdroj zlata pro SS pochází od těch, co byli zabiti v koncentrácích. Byl odsouzen na doživotí, ale v roce 1957 byl propuštěn na svobodu a zemřel v roce 1959. O Rudolfu Hessovi jsem jim hovořil, takže se k němu nebudu vracet a proto se podívám na dalšího odsouzeného, kterým byl Wilhelm Keitel, generál a politik. Byl to on, kdo podepsal příkazy k zabíjení židů, partizánů, stávkujících dělníků a dalších členů odporu proti nacismu. Byl to on, kdo navrhl takzvanou směrnici Nacht und Nebel, v překladu Noc a mlha, což byl nástroj teroru. Byl plánovačem útoku na Československo, Polsko, Belgii, Holandsko a další země. Byl odsouzen k trestu smrti a dne 16. října 1946 byl oběšen. Další z generálů odsouzených v Norimberku byl Alfred Jodl. Dal příkazy pro německou armádu na tažení proti Holandsku, Belgii, Norsku a Polsku. Plánoval i útoky proti Řecku a Jugoslávii. Byl odsouzen k smrti a oběšen 16. října 1946. Konstantin von Neurath vedl jednání, která vyústila v alianci Německa a Itálie a pomohl Hitlerovi upevnit moc v zemi. Nesl odpovědnost za nastolení nacistických zákonů v českých zemích, za pronásledování židovského obyvatelstva, za uzavření českých vysokých škol, tvrdé potlačení českých vlastenců a za hromadnou popravu několika českých vysokoškolských studentů. Soud Konstantinu von Neurathovi vyměřil 15 let vězení, ale byl již v roce 1954 propuštěn a zemřel za 2 roky, tedy v roce 1956. Franz von Papen, diplomat, pomohl upevnit nacistickou moc a kontrolu nad zemí v roce 1933. Posílil postavení nacistů v Rakousku, aby tak připravil cestu k Anschlussu. Apeloval na papeže, aby podporoval Hitlera, což se nakonec i dělo. Dokonce papež Pius XII. V době konání Norimberského soudu svědčil ve prospěch několika nacistických zločinců. Při Norimberském soudu byl Franz von Papen propuštěn, ale 1. května 1947 byl německým soudem odsouzen k 8 letům vězení. Po 2 letech byl však z vězení propuštěn, stejně jako všichni bohatí příznivci nacistického režimu, zatímco ti chudí nacisté tam byli celý trest. Byla to tedy ohromná fraška, když německé soudy v těchto letech všechny odsouzené nacistické pohlaváry předešlými německými poválečnými soudy propustili na svobodu. A bylo to proto, že tehdy se právě NSR stalo členem NATO a zapojilo se do studené války proti Sovětskému svazu a dalším východoevropským státům. Franz von Papen zemřel v poklidu roku 1969. Dalším byl Joachim von Ribbentrop. Aktivně podporoval agresivní jednání proti Československu a další agresivní války. V roce 1939 podepsal za Německo tzv. Ocelový pakt s Itálií. Uzavřel válečné spojenectví s Japonskem a Itálií. Hrál hlavní roli, mimo dalších provinění, v konečném řešení židovské otázky a tvrdě podporoval deportace všech židů do koncentráků. Trest smrti oběšením byl vykonán jako u všech ostatních 16. října 1946. Alfred Rosenberg byl hlavní ideolog NSDAP, pomohl s plánem útoku na Norsko, podílel se na germanizaci dobytých států, podporoval jejich vykořisťování a vyhlazování odpůrců nacismu. Jeho směrnice k segregaci židů v getech usnadnily jejich masové zabíjení.
Byl to on, kdo stanovil v každé dobité zemi kvóty dělníků, kteří byli posláni do říše na nucené práce. I u něho byl trest smrti vykonán 16. října 1946. Fritz Sauckel zavedl otrockou práci pro Německo a jeho pracovní program vyústil v deportaci 5 milionů lidí do Německa, kde za velmi nelidských a krutých podmínek museli pracovat pro Německo. Většina z nich tuto práci nepřežila. Trest smrti oběšením byl i u něho vykonán 16. října. O Hjalmaru Šachtovi jsem již hovořil, a tak se přesunu k dalšímu, a tím dalším je Rakušan Arthur Seyss-Inquart. Nemilosrdně potlačil opozici v Holandsku. Zavedl tam krutovládu, přísná protižidovská opatření, například registraci všech Židů a jejich internaci ještě před transporty do koncentráků. Ve spolupráci s SS poslal do koncentráků mnoho lidí, i když se ničím neprovinili a nebyli Židé. I on dostal trest smrti oběšením a 16.10. byl popraven. Albert Speer, a byl to on, kdo pomáhal vyzbrojit Hitlera a předával Saukelovi odhady pracovníků potřebných pro otrockou práci a využíval je pak na výrobu výzbroje a munice pro německou armádu. Norimberský soud jej poslal na 20 let do vězení a nakonec zemřel v roce 1981, když si svůj trest odseděl. Julius Streicher byl znám jako fanatický nacista, antisemita a antižidovský propagátor. Organizoval bojkot proti židovským podnikům v roce 1933 a obhajoval norimberské zákony. V roce 1938 zařídil demolici norimberské synagogy a vydával antisemitský plátek Der Stürmer, ve kterém v roce 1934 rozvířil protižidovské nálady vedoucí až k vraždám, když psal, že Židé se dopouštějí rituálních vražd, především na dětech a mladých dívkách. Tento článek zvedl masový odpor k Židům a způsobil řadu pokromů. Byl odsouzen k trestu smrti a jako všichni ostatní byl 16. října oběšen. Martin Bormann byl jeden z válečných zločinců, kterému se podařilo uprchnout a nebyl nikdy dopaden. Norimberský soud jej odsoudil v nepřítomnosti k smrti. Podle pozdějších informací však v roce 1945 zemřel. Další velký židovýjce Adolf Eichmann také těsně před koncem války zmizel v Jižní Americe, ale byl izraelskou tajnou službou Mossad vypátrán, unesen do Izraele, postaven před soud, odsouzen k smrti za holokaust a v roce 1960 byl v Izraeli oběšen. Ale spravedlnosti bylo tudíž aspoň z části vyhověno. Po norimberském procesu se poté po celé Evropě konala řada procesů s nacistickými zločinci, kteří byli pochytáni v různých zemích Evropy. Například v Československu se konal soud jak s nacistickým sekretářem a sudeťákem Karlem Hermanem Frankem, ale i s posledním protektorem Daleguem. Oba byli na dvoře pankrácké věznice tehdy veřejně oběšeni. Mnoho dalších válečných zločinců však nebylo nikdy dopadeno. A mnohdy se tak dělo za významné pomoci Vatikánu a katolické církve, jako například s katanem chorvatských pravoslavných křesťanů Ante Paveličem, který jako neomezený vůdce hnutí Ustaša nechal vyvraždit téměř polovinu chorvatského lidu. Téměř do jednoho vyvraždil v Chorvatsku pravoslavné křesťany, ale jeho bojůvky vraždili i jinde v okolí Chorvatska. A právě Vatikán umožnil Paveličovi před spravedlností utéci a svůj život si dožil v poklidu ve Španělsku. Nacismus byl a doposud je ohromným mementem pro dnešní svět, který se zásluhou evropských a světových vůdců řítí někam,
kde již jednou byl. Mám na mysli nucenou islamizaci Evropy, která sice probíhá naprosto jinak nežli nacistická germanizace, ale ve svých důsledcích má na život lidí v Evropě stejný dopad, jako kdysi měl nacismus a jeho germanizace. I nyní umírají nevinní a bude jich ještě víc. I nyní, stejně jako v dobách nacismu, je potlačován přirozený odpor lidí proti zotročení, a to nejen dobyvateli samotnými, ale především jejich nástroji, tedy vedoucími představiteli států, kteří zrazují vlastní národy a dělají a vlastní zemi a dělají vše proto, aby je zničili. A stejně jako nacisté ovládali všechny mocenské páky, které posílali proti lidem, kteří se nechtěli nechat zotročit a v mnohých případech i vybít, tak i dnes zločinecké a vlastizrádné vlády posílají na své domorodé obyvatelstvo policejní kordony těžkooděnců, zatímco řádící hordy muslimských nájezdníků, ať už z Blízkého východu nebo z Afriky, brání. Hitlerovi se Evropa neubránila a jeho porážka stála 75 milionů životů. Chtěl bych věřit, že se dnes Evropa podobnému nebezpečí ubrání, aniž by za svou svobodu musela opět obětovat tolik lidí. Vážení posluchači, je to jenom na nás. A tím skončilo čtení s mým vlastním dodatkem knihy Svět žaluje v Norimberku Rostislava Kocourka. A já touto cestou moc děkuji paní Renatě Frnochové, která mi knihu poslala, a pošlu ji samozřejmě zpět. Ještě jednou děkuji. Tak a teď si, vážení posluchači, dáme do 19 hodin si dáme chvíli hudby, protože v 19 hodin máme na pořadu další díl cyklu První světová válka. Takže se opět přihlásím v 19 hodin.